Vážení přátelé, dobrý večer. Dnes shlédnete Cimrmanovu hru Švestka. V tradičním úvodním semináři vás obeznámíme s několika zajímavostmi, které lze říci na okraji tohoto dramatu. Tak na stopu hry Švestka nás přivedl jeden zdánlivě bezvýznamný detail. Zvláštní způsob Cimrmanovy chůze. Narazili jsme na tento objev v jeho korespondenci s Tomášem Alvou Edisonem, který mu na jedné pohlednici napsal. Kdy zase zaskočíš do státu, prevíte? Tak to alespoň z originálu přeložil zde přítomný kolega Pence. V době, kdy byl teprve u 7. lekce učebnice angličtiny pro začínající seniory. Já jsem o 4 lekce dál, tak jsem výraz to hop over the states přeložil správně. Text na pohlednici tedy neznamená, kdy zase zaskočíš do státu, nýbrž, kdy zase budeš skákat po státech, prevíte. Toto zjištění jsme dali do souvislosti s milostným dopisem od Emilie Weberové, která Cimrmanovi sděluje, cituji doslova. Nemohu s tebou jít životem pro tvou směšnou chůzi, prevíte. Nechme stranou, proč mu většina přátel říkala, prevíte. Nás teď zajímá, co tyto zmínky o Cimrmanově chůzi znamenají. Naše pátrání vedlo k nečekanému zjištění. Jára Cimrman, přestože nebyl vysokého vzrůstu, měl neobyčejně dlouhý krok. Zatímco krok normálního muže měří v průměru asi 70 cm, krok Járy Cimrmana byl 90 cm dlouhý. A to na milimetr přesně. Jak se přesvědčili například majitelé stavební firmy Zakoupil a zbořil, kterým Cimrman krokoval parcely. Cimrmanův neuvěřitelný 90-centimetrový krok byl vlastně chorobou z povolání. Na samém konci minulého století působil Jára Cimrman na českém venkově jako kočovný dentista. Jeho klientelu tvořili především lidé ze Samot, Hájoven, Mlýnu a Hamru, tedy pacienti, kterým zubař svou návštěvou ušetřil dalekou cestu do městských ordinací. Než se dostanu k meritu věci, dovolte malou odbočku. Když Cimrman vjel na dvorek se svým trakařem, na němž byla instalována jeho slavná M6, pojízdná nožní zubní vrtačka s 5 rychlostními stupni a zpětným chodem, a oznámil zběhnuvším se dětem, že ani nedrátuje hrnce, ani nebrousí nože, ale že vrtá zuby, stávalo se mu, že se děti rozutekly do lesů. Z této doby právě pocházejí jeho zdravotně osvětové písně s dentální tématikou. Cimrmanovi obdařenému silným hlasovým fondem pak stačilo zaspívat některou z těchto písní a brzy se malí zvědaví pacienti začali trousit zpět. V Cimrmanově zápisníku jsme našli 3 jejich texty. Pane kolego Kašpare, ty texty, jak jsme se domluvili? To je ale novina. Ale vy jste říkal, že se naučíte číst. To je ale novina. Ale ještě všetně jste říkal, že už to umíte. To je ale novina. Mlynářovi Zvojtovi popraskala sklovina. Teď je u dentisty s prosíkem, tak dopadne každý, kdo se rýpe v zubech hřebíkem. Tak dlouho Vojta. Tak dlouho Vojta mlsal karamely, až mu všechny zuby spráchnivěly. Novému dělá pan Kalista, zručný to český dentista. Zásluhou této protézy kouše zas Vojta hovězí. Pohublý chlapec záhy se spraví, dentistu Kalistu z dálky zdraví. Počkejte, ale dohodli jsme se, že přečtete 3. Nebojte se. Já jen, jestli jste nezapomněl. Nebojte se u dentisty, je-li jeho pohyb jistý. Je-li ale celý roztřesený, takový dentista nemá valné ceny. Leda, že se s dentistou třese i pacient. Pak to vyruší schodný kmitový koeficient. Ale vraťme se teď k tajemství Cimrmanova dlouhého kroku. Na dušičky roku 1901 zakoupil Cimrman věnec a svíci a vypravil se vlakem z Prahy do Vídně, aby zjistil, zda jeho rodiče ještě žijí. Většinu cesty hleděl v zamyšlení z okna a všiml si zvláštního jevu.
Dobrá polovina hlídačů strážních domků utrati má špatný chrup. Někteří salutovali vlaku s tváří ovázanou šátkem, jiní cenili na cestující své bezubé dásně. Tehdy si Cimrman uvědomil, že tito lidé připoutaní dnem i nocí k železničnímu provozu potřebují jeho M6-ku daleko víc než lidé ze samot. A tak i hned co doma ve Vídni zjistil, že rodiče jsou ještě naživu, prodal věnec i svíci a za stržené peníze si nechal zhotovit speciální litinové kolo pro svůj zubařský trakař. Kolo svým profilem umožňovalo jízdu po jedné železniční kolejnici. Tím začala jeho dentistická mise po vechtrovnách a malých nádražích. Představíme-li si, že za 7 let oběhl se svým trakařem celou českomoravskou železniční síť, měřící tehdy 6280 kilometrů, a že vzdálenost mezi Pražci a rakousko-uherských železnic činila přesně 90 cm. Je Cimrmanův krokový defekt vysvětlen. Na závěr zbývá už jen dodat, že poté, co ho 1. září 1908 zaskočila změna jízdního řádu z letního na zimní, dostal se Cimrman se svým trakařem před rychlík Praha Budějovice a v zoufalém úprku se supící lokomotivou v zádech vykolejil v polích u staničky Středoplky. U tamního vechtra Přemysla Hájka strávil pak na lůžku celou zimu a napsal tam svou železniční hru Švestka, kterou uvidíte ve druhé půli dnešního večera. Já vám děkuji za pozornost. Vážení přátelé, zůstaňme ještě u dentistického tématu. Znechucen a unaven svým zubařským trmácením po mlýnech a vechtrovnách napsal Cimrman příručku s poněkud pesimistickým titulem Zuby, pohroma huby. V úvodu se až rouhačsky obořil rovnou na Pána Boha. Přiznal mu, že lidské tělo jako celek je dokonale fungujícím agregátem až na jedinou součástku, a tou je právě chrup. Nechápal, proč nástroj sloužící k pouhému mechanickému drcení potravy obdařil stvořitel něčím tak nepotřebným a zákeřným, jako jsou nervy. Proč by zuby, ptá se Cimrman, nemohly být nějakým druhem necitlivé rohoviny, jakou je třeba kopyto či kravský roh? Kousáním by se takové zuby obrušovaly, ale stejně jako například nehty by neustále dorůstaly. Cimrman píše, i starý člověk by s takovými ústními paznehty dobře vypadal, správně artikuloval a bez potíží žvíkal. A co je nejpodstatnější, tato mnou navrhovaná zubní kopyta by nikdy nebolela. Podobně jako Sigmund Freud uvádí Cimrman řadu příkladů ze své praxe. Jestli pak ses, Pane Bože, díval, ptá se Cimrman chybujícího stvořitele, když jsem v prosinci loňského roku přijel k hlídači trati v Poříčanech Josefu Málkovi. V boční cihlové stěně vechtrovny zela díra, jak nešťastný železničář celou noc tloukl hlavou do zdi. S jeho osmičkou vpravo dole v oteklé dásni jsem kleštěmi nepohnul. Uvázal jsem tehdy nešťastníka za inkriminovaný zub k závoře a díky dobrému zpřevodování zvedl jsem ho za ní nahoru. Zub však nepovolil. Teprve když sebou visící málek trhl, jak zasalutoval projíždějící kolínské sedmičce, osmička povolila. Fenomen bolesti nebyl jediným zlem, které Cimrmana trápilo. Potýkal se i s případy, kdy se k silné bolesti přidalo něco ještě silnějšího. Strach ze zubaře. Velice názorně to ilustruje případem vechtra Pekárka z Kunčic u Vrchlabí. Cituji. Pekárek několikrát zoufale telegrafoval, že ho nesnesitelně bolí zub. Bylo mi jasné, že se jedná o trojku vpravo nahoře, neboť jiných zubů již Pekárek neměl. Neprodleně jsem se za ním vypravil, abych jej bolestivého solitéru zbavil. Když jsem však dorazil na místo, našel jsem vechtrovnu prázdnou.
Věděl jsem, jak příšerně se mne pekárek bojí, a tak jsem volal: pekárku, vylez, vím, že jsi tady. A abych jej vylákal z úkrytu, uchýlil jsem se i k malé lži. Pekárku, mám nový vynález, bezbolestné kleště. Nevěřím vám, ozvalo se pod podlahou. Zvedl jsem poklop v rohu vechtrovny a pekárka jsem za límec vytáhl ven. Tlačil jsem ho násilím do židle, sedl si mu na klín a stiskem čelistního kloubu jsem mu otevřel chřtán. Tu se však ukázalo, jakou sílu dokáže v člověku probudit strach. Pekárek se vzepjal, smíkl mnou do kouta a vyrazil ven. Pronásledoval jsem ho podél železničního pešunku dobrý kilometr a když jsem ho už držel za šosy, naskočil do kolem jedoucího osobního vlaku. Naskočil jsem též a došlo k riskantní honičce po střechách vagónů, která skončila až na tendru za lokomotivou. Povalil jsem pekárka do uhlí a zaklekl mu paže. Ale teprve s pomocí strojvedoucího, topiče a jeho lopaty s lokálním anestetickým účinkem se mi podařilo pekárku špičák extrahovat. A já se tě, pane Bože, ptám, takhle jsi to přál? Činorodý Cimrman se však ve své práci nespokojil jen stížnostmi na omily, kterých se dopustil nejvyšší konstruktér. Jeho snem byla dokonalá zubní náhrada. Problémem byl materiál. První pokus si dělal Cimrman s ocelí. Ocelový chrup kousal dobře, byl však těžký, železo vylučovalo do úst chuťově odporné látky a vlídně nepůsobil ani ocelový úsměv. Lepších výsledků dosáhl s hliníkem. Jehož měkost kompenzoval Cimrman na kousacích plochách alpakou. Tato protéza byla vzhlednější, lehčí, dobře zpracovávala potravu, ale mezi hliníkem a alpakou vznikal elektrický článek. V ústech to vyvolávalo nepříjemné brnění a v noci tyto zuby dokonce svítily. To bylo na jednu stranu praktické, neboť uživateli této náhrady stačilo otevřít ústa a mohl bez problémů číst. Ale na druhou stranu jsou rodinní příslušníci, zejména děti, těchto čtenářů báli. Volali: babi, už nečti, dědo, zhasni. Dá se říci, že v hledání vhodného materiálu pro zubní náhrady Cimrman neuspěl. Pokud nepovažujeme za úspěch jeho sádrovou protézu Veselý železničář. Stejnojmenná akce, tedy Veselý železničář, proběhla na trati Vídeň-Praha v roce 1907 u příležitosti císařovy návštěvy českých zemí. Ministerstvo drah vědělo, že František Josef I. má rád zdravé a spokojené státní zaměstnance. Stejně dobře však vědělo, v jak žalostném stavu je chrup většiny železničářů. Proto objednalo u Cimrmana 750 levných zubních protéz z bílé sádry k jednorázovému použití. Nádražní personál si je měl nasadit právě jen na těch několik vteřin zářivého úsměvu, kterým pozdraví stařičkého mocnáře v okně projíždějícího vlaku. Ale co se nestalo? Císař byl náladou na trati nadšen do té míry, že poručil v Benešově zastavit, aby přednostovi stanice osobně potřásl rukou. Na to však nebyla Cimrmanova zubní náhrada konstruována. Když měl přednosta Jaromír Dušek odpovědět na císařův dotaz, jak je u dráhy spokojen, místo odpovědi poprskal mocnáře sádrovou drtí. Já vám děkuji za pozornost. Ve hře Švestka, kterou vy uvidíte po přestávce a kterou diváci Cimrmanovi kočující společnosti shlédli prvně o Velikonocích roku 1912, použil Cimrman jednu scénickou novinku.
hereckou masku. Byl to bezesporu důsledek jeho cesty do Japonska. Zimmermann navštívil zemi vycházejícího slunce jako díler firmy Neres Trutnov, která vyráběla jídelní příbory. Měl za úkol přesvědčit Japonce o výhodách pojídání pokrmů vidličkou a nožem. Pro tento účel si nacvičil vtipný výstup a ten pak předváděl v tokijských restauracích. Dal si přinést dvě misky rýže, psací stroj a šachové hodiny. Stiskl časový spínač na prvních hodinách a předvedl, jak neuměrně dlouho trvá, pojídá-li se rýže tyčinkami. Potom uvedl v chod hodiny druhé a během několika sekund zhltl obsah druhé misky nožem a vidličkou. V ušetřeném čase usedl k psacímu stroji a napsal báseň. Tu pak úžaslým hostům restaurace přečetl. Přestože tyto básně nebyly umělecky na výši, vždy často vznikly během jediné minuty, a přestože byly v češtině, sklízeli od stolujících Japonců uznalý potlesk. Pro zajímavost jednu z nich přečtu. Yamaha, Yamaha, s tyčinkami námaha. Fujiyama Hirohito, příbor Neres, rychle sní to. Okinawa Trutnov Kurili, Tora, Tora, Tora. Během svého pobytu v Tokiu navštívil Zimmermann i tradiční japonské divadlo No, kde mužští herci předvádějí ženské postavy pomocí masek. Po návratu do vlasti se mu tato inspirace velice hodila. Čelný protagonista jeho hereckého souboru, Ota Plk, který po léta v jeho hrách ženské role stvárňoval, stal se totiž s ubíhajícím časem prakticky nepoužitelným, neboť na jeho povadlou tvář plnou hlubokých vrásek a vystouplých bradavic bylo každé líčidlo krátké. Zimmermann se proto rozhodl vyřešit tento problém maskou. Ukázalo se, že maska přináší mnoho výhod. Jeden herec mohl v jediném představení rychlým střídáním masek zastat několik ženských rolí. Takto sehrál Ota Plk například šest žen Jindřicha VIII. a všechny veselé paničky Windsorské. Z dámských masek si Zimmermann postupně vytvořil celou kolekci, kterou vlastně pokryl základní ženské charakterové typy. Každá maska měla svoje jméno, například Nevinný Kvítek, Blbá Julča, děvče z Dělíčky od Neštovic, Stará pana, Mladá pana, Surová Marta, Jana z Myslivny, Jana z Arku, Chudokrevná Soňa, Dáma s kaméliemi, Dáma s migrénou, Spurná Aneška, tady mi dovolte poznámku, tato maska trochu dusila, takže herec pod ní vydržel sotva hodinu. Proto ji přezdívali Aneška hodinová vzpurná. Kolekci masek uzavírá šilhavá Olina, Pavlína Diblík a mužatka Irma. Tyto masky se však nakonec proslavily jinde než na jevišti a spíše v negativním slova smyslu. Zimmermannův sklad kostýmů a rekvizit byl těsně před první světovou válkou vykraden proslulou bandou Zenofivky, která využila kostýmů a škrabošek ke své trestné činnosti. A tak v dobovém tisku můžeme číst takovéto smutné titulky. Nevinný Kvítek znásilnil nezletilou. Šilhavá Olina trefila omylem svého komplice. Nebo Jana z Arku přepadla listonoše z Dobrušky. Nebo do trezoru agrární banky se úspěšně protunelovala Blbá Julča. Já vám děkuji za pozornost. Když hovoříme o hře Švestka, nesmíme opomenout jednu skutečnost. Je to hra o stáří. A stářím jejího autora je umělecká úroveň této hry také poznamenána. K neduhům stáří, postihujícím hlavně intelektuály, patří zejména dvě vady komplementárně spojené. Je to neschopnost udržet myšlenku a druhá vada neschopnost myšlenku opustit. Já jsem si tady připravil pár poznámek na toto téma. Tak tou první vadou trpěl například svého času profesor Zdeněk Nejedlý, zejména na sklonku života a když hovořil, jak se říká, z patra. On začal
dejme tomu přednášku o husitském hnutí. A teď řetězcem nejrůznějších asociací se dostal k rekreaci ROH, prodané nevěstě, plnění plánu, třeba ve výkupu brambor, až skončil samozřejmě tradičním poděkováním straně a vládě. Dejme tomu za dostatek citronu na vánočním trhu. Vidím před sebou hodně mladých tváří a vy mladí už možná ani nevíte, kdo to Zdeněk Nejedlý byl. Ale my starší si dobře pamatujeme například jeho pravidelné rozhlasové promluvy, jmenovalo se to Na okraj dne, které on v 50. letech neděli co neděli, nevím už přesně kolik to bylo hodin, ale myslím, že to bylo někdy dopoledne, protože kdykoliv si na ty jeho pravidelné rozhlasové promluvy vzpomenu, tak se mi vybaví vůně svíčkové, kterou moje maminka v tu dobu pravidelně vařívala. Já jsem totiž jako student. Ne, já to hned vysvětlím. Naše rodina prostě pochází z vesnice a já jsem jako student studoval v Praze a jezdil jsem právě za rodiči každou neděli. Tedy pro vás mladší zase, proč jenom na neděli, že? Proč ne na celý víkend? Totiž za mých studentských let ještě nebyly volné soboty. My jsme měli v sobotu vyučování, sice kratší, ano, kratší vyučovací dobu. Také rodiče chodili do práce a měli kratší pracovní dobu. Ale věříte, že nám to tenkrát ani tak nepřišlo? Víte proč? Protože na chalupy se ještě nejezdilo. Ta moda toho chalupaření, ta přišla až později. No, ale abych se vrátil. Tak, já sám jsem tedy na chalupu jezdil. No, ale pozor, já si neprotiřečím. U mě to nebylo chalupaření, já jsem prostě jezdil domů na ty maminčiny nedělní svíčkové. No, tím jsme se zase dostali k tomu tématu té svíčkové. I když, poslyšte, ona to vždycky pravá svíčková nebyla. Ne, to už taky hodně starších lidí zapomnělo a vy mladí možná si to ani nepamatujete, že, a není to tak dávno ta doba, co maso bylo velice vzácné, zejména hovězího byl naprostý nedostatek. Svíčková, to se zeptejte babiček, ta se prostě na krámě neviděla. Já si vzpomínám, že maminka právě jako náhradu za to hovězí a za tu svíčkovou dělávala na té smetaně králíka. Protože králík je na venkově dostupnější, že? I když někdy ani ten králík nebyl. A to jsme zase s tatínkem zaběhli do lesa a nazbírali jsme lišky. To vás možná překvapí, protože dneska, že jo, v lese o lišku nezavadíte, ale za mých mladých let byl lišek plný les. Liška byla vlastně takový lesní plevel, do toho se kopalo. No, myslím, jo, Nejedlý, ano, děkuji. To je správná poznámka, Nejedlý, ano, protože skutečně existují mykologické atlasy, které pokládají lišku za nejedlou houbu. Já myslím, že se právě bavíte, protože nejsem tady žádný smotlacha, že jo, ale liška je sice těžko stravitelná, ale když se dobře upraví, tak myslím, že výborná jedlá houba, čili to je opravdu nesmysl. No, takhle, to jsme skutečně trošičku odbočili, vidíte, kde jsme to? Jo, tak to husitské hnutí, ano. No, podívejte se. Názory na tuto epochu se skutečně různí. Proti dřívější jednostranné glorifikaci husitského hnutí je tedy pravda, že ta glorifikace se opírala o pojetí Františka Palackého a v popularizační rovině i o Jiráska, to je pravda. Ale my se dnes skloníme spíše ke kritičtějšímu pohledu na husitské hnutí. Tak, jak ho zastával ve svém díle za komunistů zavrhovaný český historik profesor Josef Pekař. Pekař, že? Pro vás mladší asi zase neznáme jméno. No, já si vzpomínám, mohu malou odbočku, pane doktore?
Já si vzpomínám, že když jsem ještě pravidelně přisedal u přijímacích zkoušek na filozofické fakultě, tak zkoušet tam nevím, proč nezvou. Tak jsme tam měli jedno uchazeče o studium, který právě dostal otázku na historika Josefa Pekaře. Ale neřekli jsme mu bohužel, historik Josef Pekař, povězte, co o něm víte. Ne. Jeden z komise prostě najednou na něho z ničeho nic takhle ukázal prstem a řekl, Pekař. Jo, takhle jak mě slyšíte, Pekař. Teď ten student se tak jako zarazil, nevěděl honem, co se po něm vlastně chce. A potom, protože náhodou byl předtím zrovna na brigádě v pekárnách, jo. No ale pozor, nebyl to hloupý chlapec, byl z Prahy. Počkejte, jestli vás teď nemystifikuji, jestli nebyl z Brna. Ne, z Prahy byl, už si vzpomínám, ano, určitě Pražák to byl, ano, Pražák, jasně. Pražák. Profesor Albert Pražák. Vidíte, zase nedoceněná osobnost. Nejen tedy literární vědec, ale i předseda České národní rady. Víte, oni to v tom pražském povstání, v tom 45. roce, oni to neměli lehké. No, vezměte si třeba jenom otázku Vlasovců. Co to bylo, pozor, co to bylo na konci druhé světové války u nás za problém, protože Rudá armáda za dveřmi a v Praze Vlasovci. Já tedy jsem tolerantní. Pro mě zaměňáci každý chodí ostříhán, jak chce. Tedy pokud si někdo tu hlavu úplně neoholí, že jo, tak tomu pak těžko můžeme říkat účes, vidíte. Tak, abych byl spravedlivý. Jsou i opačné extrémy. Já mám například synovce, ten si nechává vlasy dlouhé jako ženská. Teď ještě ke všemu je splétár takových těch culíčků, copánků, znáte to? Teď ona to tak jako splstnatí, umít se to nedá, česat se to nedá. Já mu domlouvám horem dole. Není to nic, prosím. Já myslím, že je to vyčerpávající. Ano, je to vyčerpávající. Prostě není to nic platné, takže nakonec jsem si řekl, co se budu rozčilovat. Ne, je to jeho hlava. Já mám se svou hlavou starostí až nad hlavu. Vážení přátelé, nyní před přestávkou si zaspíváme. Objevili jsme totiž Cimrmanovou píseň s železniční tématikou. Patří do rodu písní kramářských a je zvláštní tím, že je nezvykle dlouhá a její melodii tvoří jen dva tóny v intervalu pouhého půl tónu. Skladatel Jaroslav Uhlíř, který tuto píseň zrekonstruoval, je na pochybách, zda je to znakem Cimrmanovy geniality nebo stařeckého úbytku tvůrčích sil. Konečně posoudíte to sami. Děkuju moc krát, pane Kot. Děkuju. Starejte se o sebe, jo. Šel nádražák na mlíčí. V 16.05, kdy projel nákladní vlak na Prahu, uchopil hradlař Karel Berka nůž, opustil pracoviště a vydal se po trati. Byl klidný slunečný den. Traťový svršek se zelenal bohatými trsy odkvetlých pampelišek. V Poříčí šel nádražák na mlíčí mezi Pražce. Než příští vlak profičí, bude píce králičí, dávno v tašce. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Jak Berka podřezával trsy mlíčí, všiml si, že není na trati sám. Nedaleko vjezdového návěstidla spatřil Marii Reskovou, která pevně rozkročena v kolejišti plnila mlíčím svůj proutěný koš.
Nádražák zakřičí, kam to chodíš na mlíčí, kam to chodíš na lupení. Starej se o sebe, řekla madla pro sebe, ale Berta hluchý není. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnaní špatní mladenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnaní špatní mladenci. Hradlař Reskové vysvětlil, že na mlíčí, které je u dráhy, má nárok on, jelikož je také u dráhy. Ale žena se dál oháněla kudličkou. Když mu pak doslova pod rukou odřízla nejlepší trs, Berka zrudl a v slunci se zablískl jeho nůž. U božáku za rublí, chceš-li, tak pojď na kudli, až zlmoňácká ty slije. Práze patřej mašiny, všecky Pražce a Šíny, ale mlíčí obecní je. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Tou dobou jel zmíněnou tratí ve své služební drezíně inspektor jihozápadní dráhy doktor Václav Kulihrach. Byl to čerstvý vdovec a kochal se pohledem na tu naši malebnou českou krajinu. Ještě že si vybral inspekční cestu právě dnes. Na nože, nedošlo jen proto, že zčista já stavěl mezi ně. Inspektor státních drah, doktor Václav Kulihrach, na drezíně, na drezíně. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Kdo z nás Čechů není chovatel, ani inspektor nebyl výjimkou a proto měl pro oba zápasící pochopení. Aby zabránil dalším sporům, všechno mlíčí zabavil, neboť měl doma malochov statných českých strakáčů a své služební cesty rád spojoval s cestou za krmením. Povídá ty kadle, ty máš službu na hradle, ať už jsi tam, ať už jsi tam. Vás madlo, s očima jak zrcadlo, doufám víckrát nenachytám. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Nad Pešunkem se rozhostil vlahý podvečer. Kolejnice vyhřáté odpoledním sluncem se leskly a vzduch nad nimi se tetelil. Telegrafní sloupy podél trati hučely svou monotónní píseň dálek, doprovázenou stakatem frčků a zvonkohrou chráněného železničního přejezdu. Dobře to dopadlo, Berka spěchá na hradlo, aby pohnul semaforem. Když návěst přepíná, jede kolem drezína a vnímá dla s inspektorem. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Na železnici dějou se věci, na dráze jsou zaměstnáni švarní mládenci. Není to špatné povolání, tohle vechtrování. Až na tu samotu. Proto jsem rád, když tu nějaká cestující osoba vystoupí a prohodí se mnou pár slov. S okolím se stýkám vlastně jen služebním telegrafem. Ale po telegrafu to není od srdce. Živá cestující osoba, to je něco jiného. Ona něco řekne, já něco řeknu. Pak třeba zase ona něco řekne a já se zasměju. A nebo já něco řeknu a ona se zasměje. Ale taková cestující osoba, jako je tenhle motička, to je zase skoro lepší telegraf. U motičky to máte. On něco řekne, já chci něco říct, ale on něco řekne. Já chci zase něco říct, ale on zase něco řekne. Jsem rád, že spí, ale za 5 minut přijede vlak a já musím bohužel zavřít závory. Ne, že bych je zavíral nerad. Nerad je zavírám jenom, když je tu někdo takovej, jako tady motička.
Nepřijel Přemek? Ne, nemusíte nic říkat, nepřijel. To byste tu takhle nestál, protože Přemek, ten by se s vámi, jak se patří, přivítal. To on vždycky. Dovolíte, abych vám potřásl pravicí a už je zlej. No, co vám budu vykládat, uvidíte sám. Už jste se s tím smířil, že vám nemůžu říct, proč jsem tady? Já vím, že jste zatím okukoval můj pytel, co? Říkal jste si, proč ten člověk cestuje s prázdným pytlem? To on asi pro něco jede. Možná, že jste do něj i nakonk, ne? A jdete na to správně. Jenomže, pro co jede? No a to já vám právě nesmím říct. To by mi bratranec dal. Jo, říkal jsem vám, že Přemek je můj bratranec. No říkal, taky to není žádný tajemství. Tajemství je, proč jsme si s Přemkem dali sraz zrovna tady. Ale netrapte se tím. Přijede Přemek a dovíte se to. 11. Haleme se, zastavila. Tady staví jenom na požádání. Tak to musel někdo požádat. Dobrý den! Dobrý den! Tak vy jste nový vechtr? Ano, již třetím rokem. Dovolíte, abych vám potřásl pravicí? Ale človíčku, to musíte zvednout čraňky. Ano, ano, ano. No ano, ano, všechno, všechno jako zastara, vechtrovna, švestka, šraňky, hrad. Jestli pak víte, mladý muži, kdo tenhle hrad postavil? To vím, nějakej Hájek, co tu sloužil ještě před Fialou. A jestli pak víte, kdo tamhle na tom místě udělal patou džůlek a vypliv do něj švestkovou pecku? Taky Hájek? Taky Hájek. A teď nejtěžší otázka. Jestli pak víte, kdo jsem já? To tedy nevím. Taky Hájek. Tak vy jste taky Hájek. Taky Hájek. Přemysl Hájek, vechtr ve výslužbě. Kamil Patka, vechtr ve službě. Ano, ano, těší mě, těší mě. Tak to vidíte. Takový let jsem tu nebyl. Tak já budu muset zapsat do knihy ten vlak. No jo, to je nutný. Po odjezdu vlaku i hned zapsat. Středoprosím, zastavit. Píšu pravou rukou. Co jste říkal? Že píšu pravou rukou. No to já taky. Na tom není nic zvláštního. Většina lidí na světě píše pravou rukou. Že bych šel dovnitř a zapsal to. Víte co? To já půjdu s váma. Možná, že tady najdem ještě moje zápisy. No ano, podívejte, tohle je můj rukopis. Dodnes krásně čitelný. Ukažte. Jo, tak tohle je Fialův rukopis. To už je horší, no ale taky čitelný. Pište, pište, na mě se neohlížejte. Kamile, víte, že vy máte opravdu nečitelný rukopis? Když píšu levou rukou. Vy píšete levou rukou. Vždyť jste říkal, že píšete pravou. Jak kdy? No to je těžký, človíčku, když se neumíte vybrat ruku. Nechcete si sundat ruksak? Vidíte, já mám ještě na zádech ruksak, pomohl byste mi s tím poplujem tady. Ten jsem koupil v Praze. V Kotcích. Je lehkej, že jo? Docela jo. Že bychom ho někam položili? Jo, pojďte, dáme ho tady ke Karlštejnu, ať je po ruce. Ale, človíčku, to mi budete muset pustit ruku. Víte, ona, srdečnost je pěkná vlastnost. Ale nic se nemá přehánět. Jste rád, že jsem přijel, já to znám. Nejste ženatý, vidíte? Ne. No jo. To je osud vechtrů, věčně sám. Nemůže se nikam hnout. Ani do hospody, ani na houby, pořád přikovaný k závorám a k telegrafu. Co? Nikdo ho nezastoupí.
a jiný to nebude. Proč myslíte, jsem mladý, zdravý? Taky jsem si představoval, že mi tu jednou vystoupí z vlaku hezká, hodná, věrná, milující, cestující. Tedy cestující osoba ženského pohlaví, samozřejmě. Pracovitá, chytrá, ano. Vařit by uměla, závory by uměla, morzovku by uměla. Ano, ano, vystoupila mi tu jedna. Měla všechno, jak jsme říkali. Hezká, hodná. Ano, ano. Jenom tu jednu důležitou věc. Věrná, milující, ne, cestující. To všechno bylo. Jenom jedna jediná maličkost to zhatila. Vaření. Morzeovka. Nezvládla? Nezvládla. Chtěla, snažila, plakala, nezvládla. Dám vám příklad, povídám. Hermíno. Tečka znamená E. To pochopila. Druhý den probíráme měkké I, dvě tečky, že jo, měkké I. Já ji nezahlcoval. Jedno písmeno za den jsme brali. Kontrolně se ptám, Hermíno, dvě tečky, co je to? Víte, co odpověděla? Mm-mm. E-E. Dvě E, jo. E-E. Měl jste asi smůlu. Já ale věřím, že jednou tu zastaví ten pravý vlak. Chtěl bych, aby to bylo děvče krev a mlíko. Blondýnka s černou sametovou stuhou ve vlasech. Blondýnka, krev a mlíko, vy máte ale požadavky. Se s tím ženěním rovnou rozlučte. Krev a mlíko. Tak jste se přijel podívat po letech. No přijel, to víte, chtěl jsem zase všechny tyhle věci a hlavně tedy jsem se přijel podívat. A teď kdybyste mě zabil, nevím, na co jsem se to přijel hlavně podívat. No na vechtrovnu, na šraňky. To taky, ale hlavně na to. Myslím tak vůbec. Na koleje, na hrad, co jste postavil. No, jmenujte ještě, jmenujte. Na tuhle švestku starou. Ano, díky, Kamile, díky. Ano. Hlavně kvůli tomuhle stromu jsem přijel. No to se nedivím, ten má dobrý švestky. Co nesním, to usuším nebo zavařím. Taky povidla z nich dělám. Ano. Tak s tím je konec, Kamile. Myslíte? Podívejte, co jich letos zase má. Má. Ale vy už je sklízet nebudete. Neříkám, když nějaká spadne a vy seberete, jako bych nic neviděl, nejsem na lida. Tuhle švestku od jakživa česal Vechtr. Fiala ji česal. Fiala ano. Protože za Fialy byl drážník inspektor nastoupil už po smrti. Ale já, který jsem tu švestku zasadil, jsem ji nikdy nečesal. No, kdo ji teda česal? Inspektor nastoupil. Jen si to zkuste představit, Kamile. Vždycky, když přišel čas švestek, zastavila tady na koleji drezína, vystoupil. Vystoupil nebo nastoupil? No nastoupil, vystoupil. Co je na tom složitého? A s ním čtyři jeho haranti. Teď se na to vrhli. A ten strom, který jsem zasadil vlastními ústy, kropil vlastním potem a hnojil Kamile vlastníma hnojivem, mi před očima očesali do poslední švestičky. Tak zase naskládal ty tašky, ruksaky, košíky a haranty do drezíny. Nastoupil. To je doufám jasný. Řekl za rok naskledanou a pak to ještě nahoře vykázal jako revizi. A že si to nastoupil, dovolil. Očesal, naložil, odvezl, vykázal. To je smutné. Je. Ale má to šťastný konec. Pro vás tedy ne, vy jste dočesal. Jak to? Já jsem vám totiž neřekl to hlavní. Poslouchejte, co mi odpověděli z ministerstva na mou žádost. Ministr železnic prodává panu Přemyslu Hájkovi
Vechtrovi VV, švestku v zahrádce u staničky Středotoky za 12 korun rakouských. Nebude-li strom od 16 do 30. září do 6 hodiny odpolední, což je dneska, propadá úroda dráze. Vedoucí oddělení, stromy utrati, Krištof nastoupil. Nastoupil je na ministerstvu? Vždyť jste říkal, že je po smrti. Nastoupil Richard, je po smrti. Tohle je Krištof, jeden ten jeho haran. Bydlí v Polžicích nebo v Bezdružici. Říkáte tedy, že já už neochutnám? Neříkám, že neochutnáte, říkám jen, že tou úrodou disponuji já. A co žebřík? Žebřík, no, ten vždycky stával tamhle za Vechtrovnou. Ano, vidím ho, je tam. Ano, ale je to drážní žebřík. A tím zase disponuju já. Klidně si s ním disponujte. Opřete si ho třeba tady o ten telegrafní sloup, pleste si nahoru, dolů. Já ten váš drážní žebřík nepotřebuji. Jestli pak víte, milí disponente, kdo přijede příštím vlakem? Ne. Sváďa Pulec, říká vám to něco? Ne. To bude on. Sváťa Pulec, slavný český horolezec, zvaný Bivak. Sedmkrát pokořil Bilešovku. Dneska pokoří švestku. Pošlehaná tvář, ostříží oko, jasná mysl, tělo jeden pletenec svalu, čili žádný primitivní drážní žebřík, ale lana, kladky, závory, háky, skoby, závory, cepíny, závory. Ježišmarja. Držíš? Držím. Můžu? Můžeš, zkoušej. Zkouší, máš ho? Vy jste mě tak vyvedl z rovnováhy, že teď musím zapsat příjezd zároveň s odjezdem. A měl si to udělat zvlášť. Sváťo, Bivaku, jsi to ty? Jsem! Co se ti stalo? Spadl jsem z Milešovky. Na hlavu. Osmí se to zkrátka nepovedlo. A co moje švestka? Všechno mám, lana, skoby, háky, cepín. A mám to i v Čanoví, podívej. No to je výborný. Tak tě tady vítám, Sváťo. Rád tě vidím, Přemku. Oh, já vůl. To je let, co jsme se neviděli. 30 let ho znám. Třicet let doznám, vím to a zas do toho spadnu. Ach, to je tou Milešovku. No jo, co říkáš? Jak jsem spadl z té Milešovky. No jo, to je malé. Přemku. No. Už jsem tady se všema přivítal. No jo. Tady, hele, tady je jenom mladý Vechtr. A co tady ten pán? Jestli pak jsi mu podal ruku. Ježišmarja, víš, kdo to je? To je můj bratranec Motička, já se ho vůbec nepřijím. Já myslím, že je to nějaký cizí děde. Ale koukám, že spí, nebudeme ho budit. To by ho mrzelo, Přemku, kdybys mu ani ruku nepodal. Pojď, probudíme ho. Ale prosím tě, to má čas. Jen si nemysli, my očešeme švestku, odjedeme a on se pak dobí, že si se s ním ani nepřivítal. Sváťo. Já jsem tak rád, že jsi přijel. Kamaráde, zlatá věc. To já si nevemu na svědomí. Pane Motička, halo, pane Motička. Vidíte, jaký mám čitelný rukopis, když píšu pravou rukou. Pane Dráha, probudil byste nám pana Motičku? To bych nedoporučoval. Já jsem rád, že spí. Jenomže tady kamarád by se s ním potřeboval přivítat, rozumíte? S vámi se nevítal. Vítal. Tak snad víte, o čem mluvím. Je svátě, já jsem tak rád, že se... Pane Motička, probuďte se. Ale to jste nemuseli. Hele, nekecej a pěkně bratránkovi podej ruku. Přemek, je to dost. Jako by se stalo.
To mi ani ruku nepodáš. Vlastní bratranec. 10 let jsme se neviděli. Ale podívej se, Přemku, jsou národy, které si ruku vůbec nepodávají. Například Japonci. Ukloní se a dost. A nebo Křováci. Vystrčí hlavu ze křoví, zamávají si. A se zalezou. No, tak se do toho dáme, ne? Do čeho jako myslíš, Sváťo? A nebo Eskimáci, ty mají rukavice, palčáky. A sundavej v té zimě rukavice. No, přeci kvůli čemu jsme sem přijeli. Tak si třou nos o nos. A kvůli čemu jsme sem přijeli? To je totiž jediný, co jistě kožešin kouká, víš? Ty to nevíš. No, vím asi, samozřejmě. A teď jenom momentálně mi nechce naskočit, co máš konkrétně na mysli, víš? No, přijeli jsme sem přece kvůli tý tvý švestce. No? Ježiš, díky, Sváťo, díky. No, takže se do toho dáme, co říkáš? Podávání rukou, to má taky svoje pravidla, nemyslete si. To nejde jenom natáhnout ruku a hotovo. Jak bys to viděl? Tak v první řadě by to chtělo žebřík. A dáma podává ruku vždycky první. Tak to bude kámen úrazu, Sváťo. Pokud ovšem před ní nestojí jiná dáma. Je tady totiž disponent. Starší dáma podává ruku mladší dámě, tedy nikdy naopak. Co jsi říkal? Že starší dáma... Že je tady disponent. To znamená co? To znamená, že záleží na mě, komu žebřík půjčím a komu ne. Právě jsem se na to ptal kolegy ze sousední stanice a jasně mi tady sděluje, že bych byl blázen, kdybych vám ho půjčil. Kdo to psal? Výpravčí Tumpach. Tumpach! Tak on ještě slouží, dědek stará. No to je ale rukopis. Rozklepaný je to, rovnou čárku neudělá. Milý Kamile, předem mého telegramu přijmi srdečný pozdrav ze sousední stanice. Jinýmu bych žebřík půjčil, ale Hajkovi naser. Si dovolujete s Tumpachem takovéhle věci? Služebním telegrafem? Hlejte se, drážní telegraf slouží výhradně k služebnímu styku. To byste měli vědět. Jakákoliv soukromá sdělení jsou nepřípustná. To není žádné soukromé sdělení. Ne. To je vyžádaná služební informace stran drážního žebříku. Vyžádaná služební. Ale pán! Pán smí podat dámě ruku jako první. Jedině v případě, pokud tato je tak mladá, že by mohla být jeho dcerou. Služební informace. Přemku, vykašlem se na jeho žebřík a hodíme tam lano. O tom jsou celý knihy. Ty na co lano, Sváťo? Na větev. Přehodíme lano přes větev a přivážeme na něj košík. Počkej, Sváťo, počkej. Ty zase vidíš jenom ty své horolezecké věci, víš? Ale my teď tady řešíme úplně jiné problémy. Jaký problémy? No, že nemáme žebřík. Ale teď o tom mluví. Jak to ty mluvíš o nějakém koši a o nějakém lanu? Já mluvím o žebříku. A teď to spolu souvisí. Jak to spolu souvisí? Přemku, proč jsme sem přijeli? Já s košem, ty s ruksakem, motička s pytlem. No? A je to venku. No. Říkal jsem vám, Kamile, přijede Přemek a dovíte se to. No. Tak Přemku, řekni mu, na co mám ten pytel. Máš pytel? No, a jaký? Podívej. A na co ho máš? Přemku, no. Říkal jsi, že se rozdělíme na 3 díly. No. A co na 3 díly? Švestky přece. Ježíš Sváťo, díky, díky, hochu. Víš, já jak toho mám víc. Takže, Kamile, rozhodné slovo. Vy nám ten žebřík nepůjčíte? Ne. Čestné slovo? Čestné slovo. Pane bože, teď přijede 12 závody zavřít, do knihy zapsat. Tak Sváťo, žebřík definitivně padá, víte, Kamile. Já musím zavřít ty šranky. Ale my se bez něj obejdeme. Košíček zavěsíme na nějaký tento hák, přivážeme na lano, přehodíme přes větev a můžeme česat, co? Já teď musím zapsat ten příjezd, pane háje.
Tak vás znám, tak budete zase zapisovat levou rukou, co? Radši bych to zapsal pravou. Smálně půjdu podívat, jestli bude lepší než poslední. Poslyšte, pane Pulec. No. Já jsem znal nějakého doktora Žábu. Nejste vy jeho syn? Ne. Ne. Můj otec byl taky Pulec. Otec Pulec, dítě Pulec, jsou dneska věci teda. Kamile, vy nejenže píšete levou rukou, vy to levou rukou i salutujete. Ale sváťo, to se za nás netrpělo ani levátům tohleto. Vítejte v naší občasné stanici, slečno. Dobrý den. Pozdrav vám, pane. Dovolíte, slečno, abych vám potřásl pravice. Hned nepředstavila. Jmenuji se Anelka Najbrtová a sloužila jsem v Praze na Královských Vinohradech u pana továrníka Rosensteina. Milost pán pořád. Anelko sem, Anelko tam, Anelko sem, Anelko tam. A potom? Pak zase Anelko sem, Anelko sem, Anelko tam. Dobře, dobře, ale dál. Najednou jsem chodila s outěžkem. Milost paní povídá, Emi, tady máte na dráhu, jeďte na venkov, tam se spíš najde někdo, kdo by si vás vzal. Tak jsem šla na nádraží a koupila si jízdenku na venkov. A proč jste vystoupila právě v naší stanici, kde staví vlak jenom na požádání? To bylo tak, ve vlaku jsem potřebovala na toaletu, ale kabinka byla obsazená. Polednu z okna a vidím venkov, tak jsem požádala. No, jednu starost bych tedy měla za sebou. Teď ještě, kdyby se našel někdo, kdo by si mě vzal. A vy jste starý, vy jste ještě starší. A co vy? Což o to, hezká jste. Stále veselá. Pocházím z veselý nad Lužnici? Ale jestli tomu dobře rozumím, vy jste doteďka chodila s outěžkem a teď byste chtěla chodit se mnou. Víte, to já bych asi nemohl dělit se u vás s outěžkem. Tak pozor, pozor. Vemte Mohamedány, tam je to zase opačně. Jeden muž má třeba 8 žen, ale zase se mu postarají o to hospodářství, o ty pole, o ten dobytek. Kamile! A útěžek znamená, že tady slečna čeká dítě. Aha, a ono přijede sem? To dítě je pravda na cestě, ale nejede vlakem. Jde pěšky? Emilko, kdy to čekáte? Za 4 měsíce. No, že byste tu na něj 4 měsíce čekala, to nevím. Stanička je to malá, čekárna tu není. Chovat dobytek? No to je starost. Tomu se nesmějte, slečno. Kamile, Kamile, za 4 měsíce se tady Emilce narodí dítě. Vidíte, tak o dítěti ve vechtrovně jsem zatím neuvažoval. Nepřikáželo by provozu. Ze začátku jo, noci to řve, budí vás to. Potřebuje nakrmit, přebalit. Podojit, podest. Tu močovku vyvíjíš. No ale když to dítě vyroste, mohlo by telegraf obsluhovat, šraňky stahovat, ne? Já bych nebyl tak hrka, milé. Podívejte se, Rosenstein ovdoví, bude bez dětek a začne se schánět po útěžku. Vám to dítě mezi tím přiroste k srdci, nebudete mu ho chtít dát. A takové spory o dítě se kolikrát táhnou leta. To dítě je třeba už penzista. A ten spor o něj pořád běží.
Vy platíte ty soudní výlohy a ten spor běží a běží a vy platíte a platíte a toho rozsudku se možná ani nedožijete. Pozor. Aha. To já bych radši vlastní dítě. Nezlobte se, Emilko, líbíte se mi, mladá, jste stále veselá, ale budu si muset počkat na jinou. Nevadí, mám ještě 4 měsíce čas. Nevíte, kde bych se měla poptat? Jděte touhle cestou do Kostelce a zeptejte se v lihovaru. Tam jsou klapy pořád v náladě. Tak děkuji a nashledanou. Nashledanou. Byla hezká, ale můj ideál to nebyl. Blondýnka, krev a mlíko s černou stuhou ve vlasech. Teda chlapi, řeknu vám, já jsem měl co držet před tou slečnou, jaký my tady máme élem. Vždyť se podívejte okolo sebe, vozejky, motyky, ruksaky, košíky, železa, kdo to se natáhal, ty krávy všechny. Motyčka, na co máš ten starý pytel? Vám se divím, pane, že tohle tady trpíte. To by se zaměstnat nemohlo, to vám teda garantuju. Přemku. To teda nesváte, víš? Přemku, já jsem taky padlej na hlavu. Ale kam se na tebe hrabáš? To je těžká skleroza, co ty máš. Ty s nás jsem všechny sezval. Já si kvůli tobě vyrobím vlečňák. Ta celá výprava je k ničemu, když ty se k tomu takhle stavíš. Jak se mám tomu jinak stavit? Teď já jen chci, aby tady byl pořádek. Ale pořádek... Protože dráha, a to on ví, je založená na pořádku. Chlívkem u vechtrovny to začíná, víš? A srážkou vlaku to končí. Tak je to. Přemku znovu. No. Koupil jsi co? Strom. Je to co? Švestka. Pozval jsi koho? Nás, aby jsme ho co? Očesali. Poslední možnost je kdy? 30. září v 6 hodin odpoledne, což je dneska, čili máme do večera co dělat. Věřili byste to? Co já jsem to za člověka? Tak prosím, koupil, vymyslel, zorganizoval, sezval, neudržel a ještě vynadal. Takže Sváťo, Svátiku, pustíme se do česání toho stromečku. Co bys říkal takovýmu nápadu? No jistě, no, bože můj. Žebříček tu je, Kamílek ho jistě rád půjčí. Jdete, Kamílku, co? To nemá cenu, já jdu domů. Ne, Sváťo, počkej, já jdu. To je potupa. Pro tebe jako pro horolezce potupa, chápu, žebřík, že jo, ale podívej se. Když už tady ten žebřík jednou je. Nepučí žebřík, vechtr. Jasně to řek. To je těžká skleroza tohle, tam mě něco říkalo Pulec, nejezdi tam. Vy jste Pulec? Já jsem znal nějakýho doktora Žábu. Vy jste mi jeho syn? To nemá cenu, já jdu domů. Pane Pulec, zapomněl jste tady vlečňák. No, ano. No to je ideální strom. Tady to uvidí slepej. Doktor Wasserfall, klub českých turistů. Klub českých turistů. Sváťa Pulec, těší mě. Dovolte, abych vám potřásl pravicí za všechny ostatní. Takže nikomu dalšímu už ruku podávat nemusíte. Ale to já rád stisknu ruku všem. Víkte. Doktor Wasserfall. Ale jak myslíte, Kamil Patka? Pane doktore, s tím podáváním rukou. Některé národy nepodávají ruku vůbec. Například Japonci. Ukloní se a dost. To jde o zvyk. A vy byste se měl toho zvyku zbavit. Mě ještě podat ruku jako poslednímu. Pak si jednou proži skoncovat. Ale prosím vás, jedno podání ruky člověka nezabije. No. Mám pravdu, no, pane? Jistě! Nejsme Japonci. Slovanu. Víte, pane Wasserfall. Vždycky rád rukou zatřese, co? Má co chtěl. Varovali jsme ho. Varovali. Ten bude vzpomínat na Japonce.
Já dělám turistické značky, pánové. Tady se bude chodit po červené. To je užitečná věc. Ano, vlastivědná. Ano, ano. Člověk vystoupí z vlaku, uvidí strom, na něm červenou značku a hned bude vědět, kudy jít. To je pravda, ano. Pane Vechtr, nemáte nic proti tomu? No, ale pro mě, za mě. Pane doktore Wasserfalle, Kamila, neposlouchejte. On měl správně říci, mě se neptejte, protože ten strom mi nepatří. Ten patří panu Přemyslu Hájkovi z Prahy, víte? Aha. Tak je to. No ale já přece kvůli tomu nepojedu do Prahy. Nemusíte nikam jezdit. Přemysl Hájek stojí před vámi. No tak to mám štěstí. A, no. To tedy máte. Pane Hájku, na kmeni vašeho stromu bude první turistická značka, kterou turista vystoupivší z vlaku spatří. Blahopřeji vám. Děkuji vám, jsem velice rád, že taková důležitá věc bude právě na mém stromě. No, tak já bych rozdělal ty pixly s barvama a dáme se do té značky. Moment. Přemku, nebylo by lepší udělat tu značku až potom? Počem. Polezeme nahoru, umažeme se od barev. Proč? Musíš počítat s tím, že ty barvy budou nějakou dobu schnout? No ať schnou, mě to nevadí. Dobře. A to tady budeme celou tu dobu čekat. Pane Wasserfall, jak dlouho přibližně tyhle barvy schnou? Tak 48 hodin, ovšem když je dobrý počas. 48? A my máme čas jen do 6. No to je málo. Ty někam spěchám. Já teda mám času dost. To nemá cenu. Já jedu domů, pomůže mi někdo do vagonu. Bože, teď mi projel vlak otevřenýma šraňkama. No dobře, ale proč nezastavil? To musíte říct dřív, aby mu dal signál. Já nevím, Sváťo, proč ty se hned urážíš. Vždyť jenom přátelsky debatujeme, že jo? Přemku, no. Poslední slovo. Chceš tu švestku očesat, nebo ne? No vidíš to, Sváťo. Vidíš to. To si nemohl říct panu Wasserfallovi hned. On by chudák věděl, oč jde. Já bych se možná taky chytil. A bylo by. No. Pane Hájku, no. Jak bych vám to řekl? Přivítali jsme se, oblahopřáli si. Vy souhlasíte s umístěním té značky, takže teď už bychom se mohli pustit. Myslíte jako pustit se do práce, že jo? Ne. Myslím to uvítání, že bychom už ukončili. Počkejte, pane doktore, nevnášejte nám sem zase další problémy. Ano, buďte tak laskáv. My teď stojíme před naléhavým úkolem. Sváťo, poslouchej. Očesat švestku. A jsme velmi rádi, že to víme. Teď. Hlavně, aby nám to vydrželo. Ti Japonci, jak tady pán říkal, tak ti mají dobré zvyky. No, proto oni jsou tak výkonní. Nazdar, mládenci. Já jsem Jenny, dramatická spisovatelka a sufražitka. Jak se jmenuješ ty? Patka. Křestní. Kamil. Nazdar, Kamile. Líbíš se mi? Já jsem Jenny. Nevstávej klidně seď, jak se jmenuješ ty? Blažej. Nazdar, Blažej. Nazdar. Nelíbíš se mi. Já jsem Jenny. Nevstávej klidně seď, jak se jmenuješ ty? Svátokluk. Nazdar, Sváťo. Líbíš se mi? A co vy, kluci? Vy se tady držíte jak dva buzeranti. Mé jméno je Eda Wasserfall. Ani nevíte, milá slečno, jak... Tykej mi, Edo! Ani nevíš, milá slečno, jak rád tě vidím. Edo, na rovinu, líbíš se mi, ale trochu mi hezky rychle koukej pustit. Vy chlapi v tý ženský nevidíte rovnocennýho partnera, ale jenom ten sexuální objekt. A přitom vás v mnoha ohledech převyšujeme. Takže mi tu ruku doopravdy pust, protože to už hraničí svilností tohleto. A já to myslím, tvoje dobro, slečno. Nežvaň o dobru. Normální chtíč je to. No, já tě klidně pustím, ženy, ale pak to bude mnohem horší. Ale prosím tě. Jestli dovolíte, pane Wasserfall, já vás vystřídám. Kdybyste mi laskavě předal tu ručku.
Sakra, chlapi, co to tady se mnou vyvádíte? To už opravdu hraničí. Jste musel si přeci podkázala, co říkáš? No, Kamile, to se nehodí podávat dámě ruku dvakrát za sebou. A co ti sem Jenny přivedlo? No co, červená značka. Jdu po ní a najednou šlus. Značka Weisel. Podívejte se na něj, jak on jí tu ruku nepřirozeně smírá. Kamile, nejsi tady sám. Tak dost, takhle bychom se nikam nedostali. Jenny, já jsem slyšel, že vy sufražetky nosíte obě ruce v kapsách, jako chlapi. Ano, to je pravda. Mohla bys nám to ukázat? Něco takového jsem ještě neviděl. A co bych mohla, hele, podívej. Normálně. Fajn, takhle zůstaň. Mně se to teda nelíbí. Tak po mé červené značce si přišla. A ty jsi Jenny, organizovaná nebo divoká turistka? Jsem divoká. Vždycky jsem si přál být ženou, která by byla trochu divoká. Ano, no to si musím zapsat. Mladí zaměstnanci drah touží po zdivočelých ženách. Jsem totiž spisovatelka a sbírám materiál pro svou novou hru. Slyšeli jste o hřelouny? O hřelouny, jak pak by ne? Stav vody na českých tocích. O hřelouny, no, tam bývalo ryb. Nemyslím o hřelouny, mluvím o hřelouny. O své nové hře, která se jmenuje Louny, je o mladém převozníkovi na ohři. No ale tak v tom případě bych to klidně nazval ohře Louny, když už tam tu řeku jednou máte, ne? To je pravda, to mě nenapadlo, no a to tady klidně opravím, podívej, hele. Ohře Louny, Činohra, a je to tam. Vypravujte nám ohře Louny. Tak co bych vám tak ohře Louny řekla? Ne, teď jak to slyším, vidím, že to není dobrý název. Bude se to jmenovat zase jenom Louny. Takže Louny. Něco o hře Louny. Mladý převozník Helmut vozí již 50 let na své pravici. Promiň, slečno, ale to je Němec, ten Helmut. Ježíš, nepřerušují pořád. Takhle tu Švédsku do smrti nebo češem. Přátelé, slibme si, že do půl hodiny začneme česat. Půl hodinu ještě počkám. Ale pak už se mnou nepočítejte. Ne, Helmut je Čech, ale má německé jméno. Tak to u mě není žádnej Čech, jako tady Wasserfall. Čech má mít český jméno. Proč nejsi vodopád? Wasserfall, že se nestydíš? Jako dítě jsem byl vodopád, ale to věčné pokřikování spolužáků. První pád, vodopád, to mě tak iritovalo, že jsem se dal přejmenovat. Pravda, pak jsem přešel na německé gymnázium, a bylo to tu zas. Ersterfál, Wasserfál, no. A další přeměnování mi nepovolil. Tak já nevím, chcete slyšet o hřelouny nebo ne? Já ano. Ten mladý převozník mi totiž připomíná mne. Taky tu léta sám a sám. Mladý převozník Helmut vozí již 50 let na své pramici. Promiň, ženy, promiň. Jeden dotaz. V kolika letech ten Helmut s tím převoznictvím začal? Já nevím, asi ve 20. Nerad bych vypadal jako hnidopich, ale počítám, že mladýmu Helmutovi bude tak kolem 70. Že jo, když ve 20 začal a 50 let, kluci, mě to pálí. To je pravda, to mi nějak ujelo tohleto. Takže Starý převozník Helmut čeká, že se jednoho dne objeví na břehu Ohře dívka jeho snu, první lásky. Jako já. Je plachý. Jako já. Neskušený. Jako já. Ještě panic. Žádná poznámka, Kamile, nic, ne? Jenny, umíš Morzovu abecedu? Uměla bys bez pomoci zatelegrafovat třeba slovo vlak? No jistě, hele, podívej. Vinobraní, lupíneček, akát, krákora. Přesně. A líbilo by se ti tedy na tom opuštěném... Nezdržuj, Kamile, osobníma věcma. Slečno spisovatelko, jak je to dál Helmutem? Helmut se jednoho dne dočká. No. Na jeho pramici nastoupí dívka jeho snů, první lásky. Ano.
Vysoká. Ano. Stepila. Ano. Vítr si pohrával s kadeřemi. Ano. Na jejich svalnatých lítkách. Mluvíte? Mluvíte o Helmutovi teď? Ne, je to Květa Hošek. To je snad Hošková, ne? My sufražetky neuznáváme žádné oba. Já například jsem Jenny Suk. Ty, Suk. A jak to bylo dál s Helmutem? Pánové, upozorňuji vás, že čekám už jenom 15 minut a pak jedu domů. No tak mám konec, ale nevím, jestli to snesete. My chlapi jste totiž děsný mě koty. A jen do toho my už něco vydržíme. Tak Hošek nastoupila na Helmutovu pramici svým typicky ženským krokem, nebojácné slonice. Helmut takovou razanci nečekal, loď se zakymácela a Hošek zmizela pod hladinou. Helmut nedba je toho, že on sám je neplavec, vrhl se do spliněných vod, ohřelouli. A jak to dopadlo? No potom, co Helmut a Hošek utonuli, spolu s ohří se vlili do Labe a vylovili je až v Hamburku. Tedy hezký, dojemný příběh, Jenny, ale má to jednu mouchu. Mouchu? No. Převozník a neplavec. Moje řeč. Každý převozník musí mít plavecké zkoušky, jinak nedostane licenci. Ano. Leda, že by tu komisi uplatil. Jo, to... Tak vy nepřestanete, jo? Kamile, kdy jede další vlak? 16.35, ale stavím jenom na požádání. Já tímto žádám. Dobře, za telegrafu Tumpakovi do vedlejší stanice. Přemku, pár slov na rozloučenou. Takovou nezodpovědnost jsem od tebe nečekal. Ty s nás jsem všechny sezval. My se sem vlečeme takovou dálku. A výsledek? Nula. Prožvaněný den. Tak já rozdělám ty barvy, abychom jenom tak nemluvili. Tak vám tu příští vlak zastaví, pane Pulec. Děkuji. Jenny, to je dojemný příběh. Škoda, že to neuvidím na divadle. Nemůžu se odtud hnout. Ale to mi nejde do hlavy. Jak se to na tom divadle udělá, víte? Ta pramice, ta voda, ty mrtvoly, jak se vlévají. Pozor, to už není moje starost. To si vyřeší režisér. Bude to režírovat Máňa Urban. Máňa Urban! Helmut, mrtvoly! A já sliboval ženě, přivezu švestky. Něco zavaříš, něco nasušíš. Většinu vypálit. Jenny, chtěl bych se tě na něco zeptat. Ano. Líbilo by se ti tady se mnou? Telegrafovala bys, šrenky bys zvedala, ohřelouny bys psala. Tak proč ne? Klid tady je, když tady nebudou tyhle paprdové věci. Vařit jistě umíš? Tak, a je to tady. No teď ses odkopal. Tam nás chcete mít u plotny, už kopku z nádoby. Rád vám ty vaše zažloutlý, vytáhaný spodky. Denně zašívat, denně žehlit, denně rodit. To by se vám líbilo. Pryč od vás, trubci. Vy poživační samci. Hnu se nám. No, já taky pojedu. Mějte se tu hezky, Přemku. Co jsme si, to jsme si. Svátíku, kamaráde. Pane Pulec. Tebe já jsem měl ze všech nejradši. Už od mládí. Hele, spolehlivej, věrnej. Věď, nikdy nenechal kamaráda ve štychu. Hele, a ukaž se zase někdy. Vždyť to je věčnost, co jsme se neviděli. Pozdravujte tatínka pana Žábu. Jo. To jsem blázen, s těma šrenkama nejde hnout. Cože? Ukažte. Léta praxe, mladíčku. Helejte, ale to bylo hezký, jak se s náma sukloučila. Poživační samci, to už mi dlouho nikdo neřekl. Tak já si dám do té značky. Je tady jedna taková komická věc.
předpisech stojí, že značka na stromě má být ve výši očí dospělého člověka. Že v tom je právě ten háček. Každý má ty oči jinak vysoko, že jo? Kolega, Kratochvíl například. On je dospělý, ale tak maličký, že ty jeho značky jsou skoro u země. No vidíte, Kratochvíl. To je hezký český jméno. A taky by se mohl jmenovat Kurzweil. Něho by si směl vzít příklad vodopáde. Hele. Co já se mu nadomlouvám, jo? Kratochvíle. Dělej ty značky, vejš. A on to šmrdlá takhle u země. Ty značky nikdo nevidí, protože jsou schovaný v trávě. Tak dost. Teď se žádná značka malovat nebude. Když už jsem tady s Case, tak se postarám o to, aby se konečně ta zatracená švestka očesala. Tomu říkám slovo do pranice. Žebřík, kluci, a jdeme na to. Co, Sváťo? Přemku, já mám nápad. Výborně, jsem s ním. Co kdyby si mlčel a organizace akce švestka nechal na mě? Moje řeč. Moje řeč? V kuchyni taky může být jen jeden kuchař. To se říká, dva kuchaři, jeden host. Nikdo neměl dost. Ty taky drž hubu laskavě. Přemku, tady máš lano, přidělej na něj karabinu, přehoď ho přes tu tlustou větev a pak na něj dejte koš. Čup. Hotovo, Sváťo? Přemku a tečko, tahej za to lano a říkej, co se děje. Sváťo, což se plní lanem? Zkus druhý konec. Tady. No teda, Sváťo, tobě to pálí, ty kluku. Teď ještě určitě, kdo tam vyleze a můžeme česat. Drž, nepouštěj, musím si ujasnit jeden detail. Uvažuju takhle. Jediný z nás, kdo je schopen vylez nahoru, je tady Kamil. Ale vzhledem k tomu, že nechce půjčit žebřík, nebude patrně chtít ani vylézt. Uvažuju správně, Kamile? Správně. Toho jsem se bál. No a mám to, pánové. Přivážeme ke koši někoho z nás a vytáhneme ho taky nahoru. No tak, já nepřipadám úvahu, takže co ty, Přemku? Yes, Maťo, já mám závratě. A motička? No kde pak, já mám páteř. Pánové, ale pak zbývá pouze pan Wasserfall. No, já se Výšek nebojím a páteř mám v pořádku. No tak, přivažte pana Wasserfalla. Ty, Sváťo, taková věc. Když bude pan Wasserfall česat, bude možná i chtít. Co jako? No švestky přece. Budeme se s ním muset dělit. Už jsme se mohli dohodnout tamhle s Kamilem a mohli jsme mít žebří. To je pravda. Tady Kamil by byl lepší, protože kdyby půjčil, tak by vylezl. Co říkáte, Kamile, že byste zapůjčil, vylezl, očesal, rozdělil, usušil, zavařil, nesouhlasil? Uhodl. No, takže přivažte pana Wasserfalla. Tak pojď, Edo. Kolik vážíš, vodopád? Je. 82 ve šatně. Hele, a udrží to ten opasek? No jistě, je to pravá lepšovice. Tak, tak. Hej. No, to mi neříkej, že vážíš jen 82 kilo. V kůlně mám kladkostroj. Výborně, jsem s ním. Ale ten je taky drážný. Kluci, přivažte mi ho k vozejku, potáhneme všichni. Na nohy jsem sice trop, ale v rukách mám docela slušnou sílu. No, vidíte, jsou tu dvě mladý, zdravý ruce a nepomůžou. Ty jsou taky drážní. Tedy já nevím, Přemku, jestli on v téhle pozici bude schopný česat. Jestli by to nechtělo nějakým bydlem ho otočit. Myslím, no. To nemá cenu, já jedu domů. Přivažte si ho tady k té telegrafní tyči. Já jedu domů.
máte štěstí, že ten vlak jel na druhou stranu. Jinak jste mě tady nevěděli. Žabka jí do kapsy skočila, na druhý den močila, le. Žabka jí z kapsičky skočila, ben, skočila, le. Já ráda zpívám. Dobrý den, slečno, já jsem Kamil Patka, zdejší vechtr. Dobrý den, já jsem Andulka Šafářová. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Šafářová a mám tady ve středoplkách babičku. Nesu jí husu, krev na prdelačku a taky mlíko. Dovolíte, milá slečno, abych vám potřásl pravičky. Au! Nezlobte se na ní, pane, je to jen hloupá husa. Když jsem si pásala, zimou jsem se třásala, ty husy nepasu, zima už jsem třasu. Já ráda zpívám. No já taky. Co pak to máte v kapse, Andulko? No co, žabku, teď jsem vám to před chvílí zpívala. Skočila mi tam, když jsem močila konopí. Ale zítra jdu močit len, no tak se jí zase zbavím. Pánové, je to milá návštěva. Ale nezapomeňte, proč jsme tady. Česat švestky. To je naší aleje. Švestky se vám. Připraven. Já ráda zpívám. Pánové, my tady zpíváme, tančíme a vodopád nám visí nad hlavou. Moje řeč, Láťo, moje řeč, že břík a řem už konečně na to. Ještě jednou řekneš slovo žebřík a já na mou duši z toho vozejku vstanu a přerazím tě. To prej se stalo. Flurde. Že tam přijel chlap na vozejku, napil se tý vody a odešel po svej. Pánové, buď mě vytáhněte vejš, nebo mě spuste dolů. Téhle poloze jsem tu zbytečný. Byl to invalida z Hradce Králový. Pánové, já vám něco řeknu. Od teďka počítám do 50. A až dopočítám, tak se mnou nepočítejte. Byly to tenkrát plný novin. Promiňte, slečno, že se vás tak neomaleně ptám. Říkejte mi Andulko. Kamile, pojďte se. Já už vám to musím říct. Já vím, že jste tady ze slečny celý pryč, ale jste pořád ve službě. Já jako bývalý vechtr vysloveně trpím salutováním. Přece vítáme nebo vyprovázíme vlak. Je snad tady slečna vlak? Au! Andulko. Mé dítě, vy se mi kruze líbíte. Andulko, mé dítě, já vás mám rád. Já ráda zpívám. Promiňte, Andulko, že se vás tak neomaleně ptám, ale máte nějakého chlapce? Jste takový zkušený člověk. Píří se proto, že chlapce má nebo že ho nemá? Nemá. Kdyby ho měla, tak se nepíří. 28. 29. Takový prameny jako v Lurde jsou i u nás. Například v Janských lázních. Pane Hájek, nerad vám oponuji, ale podle mne se může pířit, i protože navzdory svému mládí již chlapce má. Já to tam pil, tu léčivou vodu, poněvadž jsem byl chabrus na koleni. První den nic.
Druhý den taky nic. A teprve třetí den, tedy nebudete tomu věřit. Bolesti povolili, co? Ne, poblil jsem se. Ale kdyby jednou, jo. Ráno jsem blil. Nechte toho, pane Matička! Nechte toho, pane Matička, prosím vás! Podívejte, jak je Andulci z těch vašich řečí na nic! Sice devět! Pánitě! Teď prosím vás, nespívejte. Myslím, že jste ta pravá. Líbilo by se vám tady se mnou? Život s vámi? To by byla jedna krásná písnička. Já ráda zpívám. Už mou milou do kostela vedou, tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Ještě nejsem můj z nejmilejší, ještě zden má hymčina. 49, 50. Odvažte Milano, jedu domů. Pane Vastrma, pomiňte. První pád, vodopád. Udělám tu značku a taky půjdu. Už mou milou od otáře vedou, tenkrát si má, panenko, tenkrát si má. Už jsem to je můj z nejmilejší, už nejsi má milčina. Ale že se nám ten výlet vydařil, co? Proč jsme tady, netušíš, viď? Ne, netuším. Akorát mi utkvělo, že nesmím říkat žebří. Já mám svatby rád. Tam bývá jídla. Tak, hotovo. Příště už budete vědět, kudy se dá. No, mě se to netýká. Já jsem tady poprvé a naposled. Ale vyšlo nám to, ne? Hezký počasí, dobrá parta, co? A taková svatební žranice trvá kolikrát, kdy? Podívej, Andulko, takhle se zavírají šraňky. Jú, Kamile, ty to s tou klikou tak umíš. Ale víš ty, Kamile, kde jsi? Tady. Jaké by sem chtěla mít svatební koláče? Švestkové. Jaké jiné, Andulko? Podívej, muži, po kolejích přijelo auto. To je drezína, Andulko. Zvedněte ty šranky, rožce. Ano, to jsem předpokládal. 30. září 18.00. Švestka není očesána. Úroda propadá dráze. Malý muži, kdybyste dovolil, já bych vylezl, očesal, naložil, odvezl, vykázal. A vy jste, pane, kdo? Nastoupil. Junior. Krištof. Ano, Krištof. Harant. Cože? Dovolíte, mladí muži, abych vám potřásl pravicí? Proč ne, pane? Já jsem znal vašeho pana otce.